ahoj, dneska jsem se stavil na hale a do výroby Epicu. Epic Airguns, je tady se mnou David, tudíž vám představu Davida, určitě ho znáte z videí. Přišel jsem zde proto, abychom otestovali nějaké vzduchovky, což je Epic One, Epic Two a Epic Light. Jo? David vám je určitě ukáže za chvilinku. Samozřejmě si ukážeme na střelnici, jak střílí, vysvětlíme si nějaké rozdíly, jo? I v hlavních, budeme mít totiž 3 různé hlavně, budou tam 300, bude tam 550 a 420. A 420, teda, jo? Takže vyzkoušíme, mrkneme a ukážeme vlastně si tady ty zbraně umí. Já jsem dostal tady merch, kluci mě oblekli na tady, takže jsem rád, aspoň mám s čím odejít domů, takže já jsem spokojený, takže můžeme jít na to střílet. David vám aspoň teďka jenom v rychlosti ukáže ty zbraně, Určitě, o kterých jsme se bavili. Začneme vlastně Epic 2 Lightkou s provedením 300 mm vráží 635. Máme tady lahvovou verzi, to znamená větší počet výstřelů. Je to vlastně taková odlehčená i cenově příznivější varianta Epic 2. Každopádně zůstaňte opravdu, uvidíte sami, co ta krátká hlaveň dokáže vyprodukovat za přesnost. Dále tu budeme mít Epic 1 s hlavní délkou 420 mm. Je to klasický bullpup model, kdy vám hlaveň končí vlastně až skoro u ramene, takže kompaktnější. Opět vybrali jsme tuto kratší hlaveň, ať si ukážeme, že ta přesnost jde docílit opravdu v jakékoliv délce, pokud se zbraň dobře nastaví. Takže základní verze Epic One. A poté zde máme plně osazenou klasickou Epic 2 s taktickou pažbou. Samozřejmě tento model už znáte, je zde sklopná pažba se zámkem, plně nastavitelná lícnice, to je také bodka. Máme zde osazení i spodní prodloužené arka switchlišty. Tuto zbraň máme opravdu na vysoký výkon, i když to není ta nejdelší varianta hlavně, kde ještě nabízíme vlastně 700 hlaveň. Máme tady 550 a ukážeme si střelbu se 40 grainovými slagy. Tak pojďme na to. Jdeme, pojďme. Tak, jak jsme se bavili, už jsme na střelnici. Budeme teďka střílet vlastně s Epicem. David tady střílí s náma, protože určitě s těma zbraněma má největší zkušenosti, takže nám představí vlastně, co tu máme. Co tu máme vlastně teda za první zbraň? Zdravím všechny. Jako první si ukážeme Epic 2 Light. Je to vlastně nová verze klasické dvojky, kdy taktické dlouhé zbraně celkem těžké, protože na tu přesnou dálkovou střelu potřebujete mít nějakou váhu, tak jsme udělali lehčí variantu, kde jsme osadili zbraň gripem na R15 pažbu. Je to ve specifikaci Miltec, takže každý si tuto pažbičku může vyměnit potom za jakoukoliv jinou. Pažba je nastavitelná v několika krocích v dálkovém směru a zbraň potom dále přichází pouze s krátkou pikaten lištou ze spod. To jsou takové dvě hlavní změny oproti klasické dvojce. A vlastně tento model Light přichází s 300 a 550 hlavní. Pouze tyto dvě délky. Počítám, že vlastně i cena tam je nižší, ale to samozřejmě na stránkách u nás máme, takže na to mrkneme. Ceny vám tady doplníme určitě do rohu kolegyně v postprodukci, takže uvidíte ten rozdíl vlastně mezi tou klasickou dvojkou. Ty si říkal vlastně 4,5, 5,5, 6,35? Ano, přesně tak. 6,35. Vlastně všechno, veškeré střeva té zbraně zůstávají stejné, takže výkon, zákazník se dostane úplně na stejné hodnoty jako s klasickou dvojkou, de facto o lehčí váhu. Samozřejmě je to levnější na výrobu, tak proto jsme byli schopni trochu pohnout s cenou. Super. Teďka tady koukám, že máme vlastně 300, že? Jestli se nepletu. Tady je 300 635. Vzali jsme schválně tento kalibr, jelikož 635 je nejméně přesná jakoby ze všech. A 300 je jedna z nejkratších hlavní, kterou nabízíme, ale ukážeme si, že i s tou krátkou hlavní a v 635 hlavně v zahraničí to používají na lov škůdců a podobně, že se dá i na těch 50 metrů nastřílet relativně pěkný výsledek tady. Vidím, že je kompaktní, to jo. Další dotazy. Jsou vlastně časté od zákazníků, je energie. Jo, tady máme 635, kde dostaneme vlastně tady s tou hlavní na jaký výkon se můžeme dostat, nebo běžný, jak se to dodává třeba, jo? Absolutně, třeba v krabicích můžeme začít tím, že co si zákazník u nás koupí, vlastně jak je to nastavené, ta zbraň. Jo, asi je první otázka a vlastně co je jako maximum, co víte, že jste schopni z toho dostat. No. Jasně, takže zrovna u té 300 hlavně, samozřejmě dělí se to potom podle kalibru, ale u 635 zbraně nastřelujeme s JSBčkem
ISB King. Je tam hmotnost 1,645 gramů a rychlost útek kratší hlavně nastavená na nějakých 265 metrů za sekundu, kde i ta přesnost těch diablog je vlastně nejlepší. A tam je to kolem 50-60 joulů. Což je dostačující určitě na tu krátkou jakoby zbraň nebo tu hlaveň, což si myslím je dost. A to je teda maximum a tak je to, nebo ještě jste schopni z toho dostat něco víc? Jsme schopni samozřejmě víc, ale jelikož jasně, čím delší hlaveň, tím je potom vyšší výkon. Nemusíme tak hnát regulator tlaku na vysoké úrovně. Tady je nastavený kolem 110 barů, což je takový zlatý střed. Samozřejmě regulator můžete hnát až do 180 barů. Není problém, ale zase potom potřebujete najít těžší střelivo, které bude lítat při té dané rychlosti. Takže ideální, tak jak to dostaneme nastavené prostě pro zákazníka, tak 50-60 joulů, někde jsme prostě 90, určitě dostačující. Jo. Podle mě to bude jakoby kompatibilní a dostačující pro 95% střelců. Ale potom, kdo si chce hrát, samozřejmě může, jako ty naše zbraně to nabízí. Jenom upozorňuji, pokud nejste zkušení, nehrajte si. Radši se zeptejte naší technické podpory, ti vám určitě poradí, nebo zkonzultují to potom tady s výrobou, ale pokud si nejste jistí, nešahajte určitě do té zbraně, pokud nevíte, co máte ladit, jak se to ladí. Jo. Nevím, nezmínili jsme, já teda vím, že tam je ventil vlastně, který je taky zapotřebí potom ladit, Přesně uzavírá. To asi můžeš a my říct. i za Epiku vlastně natočili jsme, je to sice v angličtině, ale máme tutoriální video, kde základ vždycky je nastavit bicí pružinu vůči tlaku na regulatoru. To je 90% vlastně základního nastavení. Toto, když zákazník pochopí, tak si potom bude schopný sám vzduchovku doma jakoby nastavovat. Video máme na YouTube Epic Airguns. Můžeme se domluvit, že v dalším videu to natočíme v češtině a vysvětlíme přesný postup, jak každou naši zbraň vlastně nastavit. A je to fakt opravdu důležité, protože ovlivňujete tím přesnost, konzistenci a pokud to dobře nenastavíte, tak nemůžete vytěžit maximum z našich vzduchovek. Super. Myslím, že asi můžeme se potom ptát během střelby. Určitě. Teda můžeme, nebo co mě napadne, nebo co napadne tebe, klidně mu dál potom. Takže začneme to krátkou 300 a potom si ukážeme další modely a můžeme porovnat samozřejmě přesnost. Super, tak pojďme na to teda. Jenom jestli mi tam zopakuješ, říkal jsi Kingy, že? Teďka střílíme klasiky, 1,645 gramů. Potom u delší hlavně samozřejmě už používáme ty King Heavy MK2 pro zásobníky, které váží 2,2 gramu. Ty už potom nastavujeme vlastně na rychlost 280 metrů za sekundu. Dobrá, takže 1,645 teda. Jenom ať víte teda, s čím střílíme, jakou rychlost teda budeme dosahovat. Já střílíme zhruba na nějakých 48-47 metrů plus minus. Vzduchovku máme napojenou na láhev. Ono už při tom nějakém výkonu vám to žere. Samozřejmě pro nás je to pohodlnější, jo, ale standardně střílíme taky samozřejmě bez. Tady máme tu možnost, že střílet můžeme, takže pojďme na to. No. Jo, první výstřel 260 metrů za sekundu. Ještě 61. Já už Ještě 59. vidím vlastně, že ze 3 výstřelů mám 2 rány úplně ve stejné díře. Takže si samozřejmě ukážeme. Zajdeme potom dozadu, ať vidíte taky. Jo, budeme testovat 3 zbraně, tudíž budou tam 3 různé vlastně jakoby nástřely. Jo. Nevím teda, kolik budeš střílet, jestli zásobník plus minus anebo víc. Dáme si asi 10 rán z každé. Víš odhadem, kolik vydrží ta kartuše při tom výkonu? Já potřebuji asi jako přesně. Při tom klasickém jako minimálně bychom měli dát na těch 110 teda. 40 rán. Na Určitě. 110 barů, aby jsme se nedostali teda pod hranici Tlak regulatoru. Samozřejmě tu lightku nabízíme potom také. Co přiznám, že zapomněl jsem, že mám nabito při té konverzaci. Samozřejmě tu lightku nabízíme i s klasickou kartuší hliníkovou, protože ne každému se líbí tady tato karbonová láhev. Samozřejmě zase praktičtější. Jo, ten počet výstřelů je 2,5 násobný skoro. Jasně. Takže samozřejmě pokud někdo neřeší spotřebu vzduchu, je napojený celou dobu na láhev, tak může si vzít klasiku. Ale kdo s tím jakoby plánuje vyrazit do terénu a nechce pořád jakoby naplnit kartuši, tak ta láhev je prostě z praktického hlediska vždycky lepší. Předpokládám, že tam máme CZ hlavně.
Ano, u všech vzduchovek vlastně z fabriky vypouštíme CZty. Jsem akorát přestal počítat, nevím, jestli máme 7 nebo 8 rán, dáme si ještě 2. Kde dodáváte teďka zbraně? Dodáváme Kromě vlastně, Česka, samozřejmě najdete na Ballistasu. dodáváme téměř do celého světa. Máme Ameriku, Jižní Ameriku, Evropu máme pokrytou taky z velké části, Španělsko, Velká Británie je naším velkým odběratelem. Tam vzduchovky upravujeme samozřejmě do 16 joulů. Dáváme tam jakoby jiný ventil pro vzduchovky, protože ten náš asistovaný ventil není stavěný na ty nízké energie. Máme potom vlastně východ, takže Dubaj, Saudská Arabie. Snažíme se dostat do Austrálie, protože tam máme taky poptávky, ale uvidíme, jestli se najde nějaký distributor. Tak já myslím, že máme 10 rán. Soustřel si myslím, že opravdu velmi zdařilý, tak pojďme se podívat k terči. Mrknu na to, budeme sem podívat. Tak, tady vidíme soustřel, náš první soustřel vlastně z Epic to Light, 300 hlavní 635 dráže na 50 metrů. Přiznám se, nevím teďka, jestli jsem dal 9 nebo 10 ran, s tím, jak jsme se bavili, ale vidíte, že soustřel oproti prstu, typuju to tak na centimetr a půl, maximálně 1,8. Tady vidíme 9 nebo 10 ran. Takže vidíte, že pokud je vzduchovka dobře nastavená, tak i s velmi krátkou hlavní dokážete nastřílet opravdu hodně pěkný výsledek. Tak, my jsme si přehodili zbraně a nyní jsme opustili 2 Light a máme tady Epic One, neboli 1. Tak, Dave, jestli nám k tomu něco řekneš, prosím tě? Určitě, chtěl jsem, ať jdeme postupně, začali jsme s hlavní délkou 300 mm, teďka máme jedničku Epic One s hlavní 420 mm. Řadí se to určitě pořád mezi ty kratší hlavně, ta zbraň je velice kompaktní a i zde si ukážeme, že s tak krátkou hlavní, tady máme raží 5,5, ale že jde na stříle vlastně dobrý výsledek. Jednička je to klasický bullpup oproti 2, to znamená celá zbraň je kompaktnější, hlaveň vám jde až skoro k rameni. Tato zbraň teďka se stává velmi oblíbenou ve světě, protože teoreticky bude i přesnější trošku než Epic 2, jelikož hlaveň je ještě uchycená i tady ve středu, takže při těch vyšších energiích to dává větší stabilitu k té hlavní, ale samozřejmě je to zase individuální věc. Mně osobně se líbí více Epic 2, ta taktická, ten bullpup je zase dobrý pro lovce a zase když si tu jedničku plně osadíte, i na bench rest vlastně to úplně ideální zbraň. Já sleduju vlastně Instagram a profily tady Epiku, takže viděl jsem, že si teďka právě dával, že na long range, že máte nějaké soutěžící, máte závodníky, kteří střílí s Epicem. Viděl jsem, že jsou třeba na 300 yardů, jestli se nepletu, což je necelých 300 metrů jo, odhadem, nebo rychlým přepočtem, samozřejmě můžete si to přepočíst. A viděl jsem pěkný soustřel, no, že s jakou rychlostí tam, myslí, víš, oni vlastně potom střílel tam nějakých 980 fps, teďka z hlavy nevím. Když to ukážeme, samozřejmě zase bude to tady v přepočtu. Cca 280-290 metrů za sekundu a měl tam diabolky, protože se střílí diabolkama 34 grainů. Takže ne slagy, jo? To jsem si vlastně ani nevšiml, to byly diabolky teda. Je SBčka? AAčka. AAčka. Ale vím, že SBčko teďka taky vyšlo s nějakýma novýma. To samozřejmě každá hlaveň je trošku jiná, takže ten střelec opravdu musí aspoň 2-3 typy vyzkoušet. Je lepší brát z těch ověřených zdrojů, z těch výrobců. Samozřejmě může se inspirovat od ostatních střelců. Vždycky to bude fungovat jako podobně. Jo, když víte, že váš známý si nastřílí s nějakýma diabolkama, máte stejnou zbraň, takže vám to bude fungovat. Ale každá ta hlaveň je trošičku jiná, nikdy výrobce není schopen vyrobit vlastně ve 100% stejném stavu. Takže se vám může lišit třeba rychlost o 5 metrů za sekundu jinak a každý si musí najít to svoje. Nastřílíme si, ukážeme si, co to dokáže vlastně na přesnosti a u té jedničky vám také ukážu vlastně, jak pracovat s regulátorem a bicí pružinou, aby každý věděl, jak si to základně nastavit a z jakého budu vycházet. Dobrá, pojďme na to. Jo, takže máme 5,5, budeme střílet JSB Jumbo Monster, je to váha 1,645, jsou to těžší diabolky a je to ta varianta Deep. Máme ověřeno, že ta Deep verze vlastně funguje lépe v cizetových hlavních. Tak pojďme si podívat na přesnost. Jinak u nás na stránkách najdete 5,5, 6,35 samozřejmě taky jo.
Já jsem se akorát posunul z nastřelu, kde jsem si zbraň nastřelil. Jo, vzduchovku máme taky nastavenou někde na 259, teďka momentálně metrů za sekundu. Vidíme vlastně 3 stejné výstřely se stejnou silou energií. Ano, přesně, schodník 259. No. Regulátor opravdu funguje jak má. No. Tady je větší plenum. Tady je plenum 65 kubických centimetrů, což klidně jako bohatě stačí do té energie. Teďka střílíme zase nějakých 55-60 joulů, ale vzduchovku si můžete vyhnat až do 90 joulů, i s tou krátkou hlavní, a to plenum je dostačující potom. A dvojka a jednička jsou shodné, nebo je tam nějaký rozdíl v tom plenu? Je tam rozdíl, protože vlastně u jedničky je plenum čistě, tady je ta část té kartuše zadní, když to u dvojky je ještě nějakých 35 kubických centimetrů v hlavním těle. Jo, takže tam se to vlastně ještě zvětšuje a přičítá. Vidíme další stejný výstřel. Opravdu si to potom ukážeme, vlastně to nastavení té bicí pružiny vůči regulátoru je to nejdůležitější, co musíte každý střelec udělat. No, všechny rány, stejná rychlost. Jinak na obou verzích máte vlastně 2 manometry, jak u dvojky, i u jedničky, abyste viděli, jak máte nastavený právě ten regulátor. Jo? Já se tady koukám vzoru na manometr nastavení regulátoru a z druhé strany potom máte na kartuši. Tak my máme, myslím, že 10 rán. Půjdeme se pojet na soustřel a ještě když tady sedím, jenom v rychlosti teda vysvětlím na to nastavení toho regulátoru. Takže regulátor máte buď z pravé nebo z levé strany, podle toho, jak vyjde samozřejmě závit v kartuši. Máte speciální klíč a řekněme, že máte zbraň nastřelenou na těch 110 barů, máte perfektně vyladěnou bicí pružinu. Nyní budete chtít zvednout energii pro těžší střely, takže potočíte ve směru hodinových ručiček a nastavíte na regulátoru cca 140 barů, 150. A pokud zachováte nastavení bicí pružiny z toho předešlého, tak můžete slyšet, že vzduchovka nyní neotevře ventil naplno. Je to takový utlumený zvuk, ano, to jde slyšet. Jo, takže teďka vlastně postupně začneme přidávat na bicí pružině, aby jak poslechem vlastně, to dokážete poznat, tak i vlastně poklesem ručky na manometru. Poznáte, kdy se ten ventil začne otevírat naplno. Ano, znatelný rozdíl už na předchozí rána a já jsem samozřejmě sledoval ten manometr, jde to tam vidět. Vlastně když se dostanete na tu hodnotu, kde to začne otvírat, já doporučuji vždycky 1 nebo 2 kliky, aby jsme byli v takové té bezpečné zóně, protože kdybychom zůstali na té hraně, vždycky ty tlaky tam pracují opravdu jakoby teplota něco, takže všechno, takže je lepší mít 1 nebo 2 kliky za to hodnotou, kde se to začne otvírat a víme, že jsme v pohodě. A nyní je vzduchovka nastavená vlastně na tu nejlepší konzistenci. Takže teoreticky, když už půjdeme dolů zase opačně, tak je to úplně stejný princip. Přesně tak. Vždycky je lepší mít úplně povolenou pružinu a začít dotahovat a poslouchat, kdy se vám začne ventil otvírat. Samozřejmě můžeme to testovat i s diabolkami, ale je to škoda vystřeleného střeliva. Jasně, jo. Tam my jsme to poznali asi na rychlosti. Přesně tak. Samozřejmě. A potom samozřejmě ta přesnost se ještě taky doladí. Jo, můžete 2-3 kliky přidat. Když to nebudete mít, opravdu ta bicí pružina má vliv na přesnost. Kdybych vzal a pružinu hodně přetočil, to znamená, že to kladívko by naražilo opravdu velmi silně, i když tam není takový tlak v plénu, tak zase to má vlastně takový kontraefekt, začne se nám rychlost snižovat a i ta vlastně přesnost bude horší. Určitě. A víc vzduchu? Bude to žrát nebo stejně? No, bude to na stejně, ale tam jde spíše, že to fakt narazí velmi rychle do toho ventilu, otevře ho a pak ho vlastně aj vrátí ho tím protitlakem o dost rychleji. Takže opravdu nejlepší je prostě povolit pružinu. Je to práce na půl minutky. Jasné. Víme, že nám to neotvírá a začneme pomaličku přidávat. Dobrá. Velmi jednoduché. Ten samý princip vlastně funguje u dvojky, akorát u dvojky musíte imbuskem, kde máme v těle takový výřez na tu pružinu, Pootáčet po jednom kliku. Dobrá, tak můžeme si pojít na soustřel.
Tak tady vidíme soustřel na 50 metrů z Epic 1 z hlavení 420 mm. Přiznám se, neměl jsem moc dotažený svěrák. Tady vidíte první 4 rány, kde se mi to posouvalo. Do zbraně jsem se nezalícil pořádně, tak jsem se potom přesunul tady. Takže tady máme 4 rany, tady je potom 6 ran v této díře nad tím. Takže zase je to o tom vyladit si rychlost pro dané střelivo. My jsme střelili při rychlosti 260 metrů za sekundu. Vím, že ty diabolky fungují až do rychlosti 285 metrů za sekundu, ale nepotřebujeme tady v kryté střelnici vlastně hnát regulátor na vyšší tlaky. Takže i pro vyšší počet výstřelů z klasické kartuše nám stačí 110 barů na regulátoru pro toto těžké střelivo. A pojďme se podívat na poslední vzduchovku s hlavní 550 mm. Tak máme tady třetí vzduchovku, třetí model a to je klasický Epic teda 2. Jo, předtím jsme měli toho lighta, z kterého vlastně vychází, ten light vychází tady z té dvojky. Tu si teďka vyzkoušíme, máme tady, vidím, větší kartuši. Určitě. A samozřejmě pažbu, no, tady ta pažba se mi opravdu líbí, tady tu zbraň mám rád, my se taky jako vizuálně, už jsme to tady, nebo David to tady zmínil, je to samozřejmě o vkusu, ale tady ta zbraň je krásná, jo, nádherná, prostě pěkně udělaná. Jak jsem říkal, pro mě to je opravdu nejpěknější zbraň z našeho sortimentu. Je to vlastně náš první model, díky čemu už jsme se, troufám si říct, proslavili. Bylo to něco jiného 3 roky zpátky, na trhu něco takového chybělo. Samozřejmě, jak už si řekli, je tady krásná taktická pažba, kde je plně nastavitelná lícnice, to samé bodka, jak délkově, tak potom výškově. Máme tady sklopnou pažbu, samozřejmě máme zbraň teďka uchycenou, takže to nezamknu. I zámek pažby, ten kloub je opravdu pevný. To si taky naši zákazníci chválí vlastně, bytelné zpracování a všechno. Máme tady vlastně vzduchovku s délkou hlavně 550 mm, což je takový střed. Samozřejmě i tu dvojku nabízíme s 300, 550 a potom 700, to nejdelší. My tu máme 550 a ukážeme si konečně střelbu se slagy, protože jsou naše zbraně hlavně vyráběny. Máme tu dneska Altarosy 40 grainy, je to vlastně to nejtěžší, co na trhu v dnešní době je, v 5,5. A ukážeme si přesnost nyní se slagy. Okay. Jo, vlastně ta 550 ta už je taková hraniční, jelikož je výhoda, že tyto slagy vlastně mají optimální rychlost 265 až 275 metrů za sekundu, takže my se ještě vlezem, střílíme nějakých 268 metrů za sekundu. 550 hlavní samozřejmě na ty těžké střely slagy potom je lepší ta 700. Jo, zase pro závodníky, čím kratší hlaven, tak tím mají menší tendenci potom tu střelu strhnout, takže se to snaží potom udělat nějaký kompromis. Jo, ale pojďme si ukázat vlastně, jak s tou 550, není to ta nejdelší hlaveň, ale myslím, že výsledek bude mluvit za vše. Pojďme na to teda. Jo, Epic 2 taky zase ve všech hrážích, ale u nás na stránkách a samozřejmě i v různých provedeních. Jo, 269 metrů za sekundu. Máme třetí ranu, ještě chci zmínit, že nabíjím vše raději ručně. Když už se zkouší ta přesnost, je to vždycky lepší, ten zásobník to může nějak ovlivnit. Tak jenom pro diváky, ať ví, že... Samozřejmě v balení najdete zásobníky. Možnost taky dokoupení jednoranné redukce, ty jsou taky na našich stránkách. Jo, takže i příslušenství, nějaké gripy, pokud si chcete vyměnit, jo. Chcete vlastně angle, jo, nebo co byste si jakoby přáli, najdete u nás na stránkách, nebo to, co je možné, jako dostupné, tak u nás najdete, klidně si to projděte, všechno zadejte čistě Epic Airguns a vědou vám věci vlastně čistě jenom od Epicu, jo. Máme 6 ran. Nabízíme opravdu velkou spoustu příslušenství, pokud si někdo koupí zbraň základu, případně Epic Lightku vlastně, do budoucna bude chtít si udělat z toho taktickou úplně vybavenou verzi, není problém. Všechno se dá potom dokoupit ještě samostatně. Jdeme si poslední 2 výstřely. Zbraně jsou vlastně používány na PRS, že?
Přesně tak, teďka vlastně i pro klasickou kartuši, na tady tu lahev jsme udělali další prodlouženou arku, která mají takovou vlastně blokádu ze spodu, což je často běžené při PR závodech, kdy se vlastně střelec opře do nějaké zábrany. Takže myslím, že už to máte taky na stránkách Ballistas. Je to teďka novinka, ta lišta, byla po ní velká poptávka, takže ne každý už je teďka odkazaný na tu lahvovou verzi, pokud chtěl prodlouženou Arca Swiss lištu. Tak, máme 10 ran. Dobrá, mrkneme teda na terč. Jinak to, co vlastně David zmiňoval u modelu 1, tak je to úplně stejný princip tady. Regulátor, jenom jestli tam ukážeš, když tak z druhé strany, nebo nevím, kde tady je přístup z obou dvou stran, že asi na... Přístup je z pravé strany, vždycky tak tady vidíte vlastně okýnko na nastavení bicí pružiny. A funguje to teda stejně jako u jedničky, kdy to vysvětloval, takže pokud jste to náhodou přeskočili, tak vraťte se zpět. U jedničky vám to ukazuje vlastně, jak se nastavuje, když měníte nastavení regulátoru, tak abyste si dobře a správně nastavili ten ventil, jo, tak mrkněte. Tam je to teda přístupné u jedničky prsty, tady musíte akorát strčit do toho šroubovák, nastavit, přesně tak, šestihran nějaký menší. A fakt ještě jednou zmíním to nejdůležitější u našich vzduchovek vlastně, co je třeba nastavit. Pokud chcete dostat opravdu maximum, ukážeme si teďka výsledek, tak to je alfa omega všeho. Přesně tak, no, proto tam ty dvě věci jsou. Spolu komunikují nebo spolupracují tady tyhle dvě věci, regulátor plus nastavení vlastně bicí pružiny na ventil, jo? Takže nezapomeňte, pokud nevíte si rady, klidně se na nás obraťte, my vám s tím poradíme. Tak pojďme k terči. Tak pojďme se podívat na soustřel na 50 metrů. Jak jsem čekal, máme tady nejlepší výsledek, je tady 9 nebo 10 ran. Máte porovnání s mojím malíčkem, je to opravdu do 1 cm, vraží 5,5. Když vidíme, tady jsme začali vlastně s tou 300 hlavní, tady máme tu 550 se slagy a tady máme 420, jo, kde já jsem vlastně neměl dotažený svěrák, potom jsem se tady přesunul, kde je 6 ran. Takže vidíte, že opravdu s každou hlavní se dá nastřílet dobrý výsledek, dá se nastřílet samozřejmě ještě lepší. Já jsem vám ukázal zbraně nastavené z továrního nastavení, kromě jiné tady této, kde jsme vlastně navýšili výkon pro ty těžké slagy. Ale vidíte, opravdu je vždycky dobré si najít to dané střelivo pro danou hlaveň, každá hlaveň je trošku jiná a není potom potřeba zkoušet různé nastavení, měnit jakoby 10 typů střeliva. Pokud vám to funguje, zůstal bych u toho nastavení. Samozřejmě můžeme se potom domluvit s firmou Ballistas a natočit ještě video, jak vzduchovku pečlivě nastavit pro každé dané střelivo, kde si ukážeme práci s regulatorem, prací s bicí pružinou a taky vlastně, že každé střelivo potřebuje jinou úsilovou rychlost, aby dosáhlo těchto výsledků. Dobrá, my jsme dneska u konce tohle videa, které jsme natáčeli na Epiku, kde jste viděli 3 zbraně. David vám k tomu něco řekl, střílel to David, takže je to na něho. Já jsem dneska z Obliga a já děkuju tady Davidovi a v celé firmě, že mě tady provedli. Ukázali, že jsme si zastříleli i u nás vlastně. Veškeré zbraně, které jste tady viděli, najdete v naší nabídce, jo? Tudíž pokud náhodou něco není, klidně volejte, nejste si jistí ohledně nastavení, co nám David dneska ukazoval. Můžeme poradit, to není problém, pokud něco nevíme, může se stát, obrátíme se tady na Epic, ti nám samozřejmě poradí a my to přesuneme tu informaci dál. Říkám, neváhejte, klidně se na nás obraťte. Asi dám Davidovi slovo, ať se s váma taky rozloučí, ať to nejsem jenom já teda. Já děkuji firmě Ballistas, díky Honzo za návštěvu, určitě to bylo super. Ukázali jsme si vlastně 3 základní variace, prošli jsme si 3 velké hlavní, vidíte, že dá se nastřelit opravdu se vším. Je akorát vždycky dobré třeba si to nastavit, jo. To je to hlavní. Ale naše vzduchovky určitě se domluvíme i na další video, kde si vlastně ukážeme, jak naše vzduchovky odchází z fabriky nastavené, takže ta vzduchovka je vlastně připravená i out of the box, jak se říká v angličtině, připravená ke střelbě, ale pokud si někdo chce hrát, potom testovat a vlastně ladit různé střeliva, ukážeme si jak na to. Takže ještě jednou díky za návštěvu. Díky moc. Ať se daří a díky vidíme moc. Se v dalším určitě. videu. Tak jo. A s váma se určitě uvidím u dalšího videa. Nezapomeňte, samozřejmě všichni to znáte, lajkovat, sledovat, dále to sdílet a hlavně nám pište ty komentáře. I ty, které se nám nelíbí, my i za ty jsme rádi, protože víme, co příště zlepšit, jinak bychom to nevěděli. Mějte se, čau.